Hello, tady je STN, zdravím tě u prvního videa z nového studia, ještě není dodělané, čekáme ještě na kompl, ale už máme udělané odzvučení, máme green screen, už na mě svítí teďka nové světla, Petr je za rožkem, směje se mi, je to nádherné. Chtěl jsem vám akorát tolko povedat, že někteří si mysleli, že další video bude až při 100 000 odběratelech, zas až takový magor nejsou. Při 100 000 odběratelech bude až další speciální video. A abych každý měsíc nebo každé dva týdny za každých 10 000 odběratelů netočil speciální video, tak jsem to přepálil a dal jsem to schválně na kilo. Tak mě nepičujte do těch komentářů, že jsem nějaký megaloman nebo tak. Já si uvědomuji, že 100 000 nebudu mít třeba ani za rok. Chápeš? Nebo jsi žebrak! Jaj! Příživník! No. Další video už by byl nějaký vlog, který bych vychytal před green screen nebo před nějakou stěnou, aby to bylo pořád stejné a abych v tom vlogu vás nezatěžoval týmato informace a proto vydávám teďka speciální video jenom o tom, to je takové informačné. Takže od dalšího videa už bychom se měli setkávat při nějaké pravidelné sérii, buď to budou vlogy nebo nějaké challenge s Petrem, abych získal ještě nějaké odběry a views, lebo on je slavný. Chceme hlavně dodělat to studio, takže možná to bude ještě nějaký týden trvat, nebo doufám, že do týdne už by to mělo vycházet pravidelně. Poslední, co nám stačí, tak už jenom vybavit internetové připojení a vlastně snažíme se od nějakého sponzora štědrého získat počítač, protože už jsme do toho vrazili spoustu peněz. A jsme žebráci, takže možná budeme dělat nějaké speciální streamy, kde bychom dali nějaký donate goal, kde bychom tam pomohli třeba pozbírat nějakou částku, aspoň zlomek těch peněz, za který bychom mohli koupit něco nabušeného, krásného, velkého, svítivého. Aby na tom šli hrát hry, Minecraft a všecko. Ještě já. Aby mě mohl dát do hashtagu a tagu, že jsem tady taky byl. Peťan Games, čau. Aby ho mohlo tagovat, aby to mělo větší sledovanost. Děkuju, tak. Petře. Ahoj. Děkuji, že jsi mě potáhl. To je pro tohle informační žebrácké video všecko. Uvidíme se příště.